to je naplno? Ne, to je na půlku. Tak to zkus osolit. Jo, já bych to neuřídil, kdyby letěl rychleji. No, tak vtívej se to, zkus jenom, jak to potáhne. Akorát, že to vůbec letí. K nám leď. To ty vidět. Já jsem rád, že to se vyhlel vzduchu a asi ještě ve vyhledě no. Hele, posuň ten plyn trošku a uvidíš, jak to povalí. Takhle se to sotva vláčí. Já vím. Já jsem rád, že to letí. To má vyhlídkový bombardér. Ano. To je ono. A tam to je ono. Ten vítr v tom dělá paseku jak svině. Trošku nahoru, já vím, že stoupáš málo, ale... No na půl plynu se ani nedivím. To nemá plyn. Na půl. Tam běhá motor. Ano.